Strana 14, cvičení 2C, přečteme si zadání. Narýsujte přímku O a vyznačte bod T, pro který platí bod T neleží na přímce O. Sestrojte přímku Q, pro kterou platí přímka Q je kolma s přímkou O, bod T leží na přímce Q. Náčrtek. Tady toho je nějak moc. Tohle musím vyřešit pomocí náčrtku nejdřív. Přímka O. Boté, ale pozor, neleží na přímce O. Tak, a teďka přímka Q, ale tady jsou dvě podmínky. Musí být kolmá, a boté na ní musí ležet. Takže Q. Boté na ní leží. A ještě je kolmá k tomu. Tak, no, mám představu, jak na to. Takže si vezmu modrou tušku, postelku a napíši si takový postup. Takže nejdříve narýsuji tu přímku O, tak, a ještě bod T. Tak, no a teďka za druhé, jo, Buď si vezmu trojuhelník s ryskou, přiložím rysku a budu přisunovat, až budu mít u nejdelší strany bod a potom narysuji kolmo, kolmici. Ale já to udělám těžší. Já jsem si trojuhelník v tuto chvíli zapomněl, takže já to budu dělat pomocí pouze pravítka a kružítka. Takže jak se to dělá? Tak, to se musí tady narýsovat kružnice T, která má střed v bodě T a nějaký poloměr tak, abychom tady takhle vytvořili dva průsečíky. Takže tohle to je kružnice, kružnice T. Tak, a ty dva body Třeba bod A a bod B, které vznikly jako průsečíky, leží na té přímce O. Takže za třetí bod A, který leží na přímce O, což je průsečík té kružnice a té přímky, a bod B, který taky leží na té přímce O. Tak, no a jdeme v kružnicích pokračovat. Teď narýsujeme kružnici A se středem A. A tady tenhle ten bod označím jako bod S. Protože ten poloměr téhle té kružnice musí být větší než ta odhadnutá polovina A S. Takže bude to třeba tady takhle. Jak, a to je kružnice A. Potom ještě druhou kružnici B, ta bude mít střed v podě B a úplně totožný, totožný poloměr. Tyto dvě. Tak a ta bude nějako třeba takhle. Tak a vzniknou mě dva průsečíky. Takže tady nahoře vznikne průsečík K a tady L. Takže za šesté body K, L. No a za sedmé, když bod K, bod T a bod L protnu, tak bych měl získat tu přímku Q, pro kterou platí, že je kolmá s přímkou O a ještě k tomu na ní leží ten bod T. Tak docela náročný úkol. No tak, do konstrukce se dáme. Máme náčrtek, sice možná teďka už pro někoho trochu nepřehledný, ale tady máme postup, jakým budeme pracovat. Tak, co nejdřív. Přímka O bo T. Tak. Beru si pravítko a rysuji přímku O a bod T, o kterém vím, že nesmí ležet na přímce O. Takže někde tady pojmenování dáme trošičku stranou. Tak, tohle je ten bod. Tak, to mám tohleto. A teďka jsem říkal něco o kružnici T, se středem T a tím poloměrem. Takže já si vezmu kružítko už a zapichuji do bodu T a teďka, tohle je málo, takže takhle nějak, aby nám tam vznikly dva průsečíky. Takže takhle výborně. Tak tohle to mám tu kružnici. T se středem T a nějakým poloměrem, který mě umožní, aby vznikly dva body. A to už je ten bod třetí, bod A, leží na přímce O a bod B také leží na té přímce. No a teď jdeme do dalších kružnic. Jdeme do dalších kružnic a teďka kružnici A se středem A, takže zapichuji. A jak jsem to říkal, že má mít poloměr větší než polovinu. Tak já to ještě zvětším. Tak, tady si myslím, že nejsem přesně zapíchnutý v bodě A. Tak a teďka takhle ještě posunem si papír, aby jsme to lépe viděli. A výborně. Tak a teďka máme narýsovanou kružnici A. Takže popíšu. No a nehýbu s poloměrem, poloměr úplně stejný, ale kružnice B má střed v bodě B a narýsují tak, aby nám vznikly dva průsečíky. Takže abychom mohl očkrtnout, takže pojmenuji a teďka tady jsou ty dva body. Tady je bod K, jeden průsečík a tady je bod L, Druhý průsečík. Tak a jdeme na hledanou přímku K. V. Tak, pravítko, já si trošku zkrátím a teďka, teďka to přijde. Protože musím propojit bod K, bod T a bod L. Měli by ležet na stejné přímce. Tak ještě to musím takhle vyladit. Ještě to není, vypadá to nádějně. Tak, beru si, beru si tušku a rýsuji. Tak a teďka dám pryč a tohle to je přímka Q. Tak, no a já si ten trojuhelník s ryskou přece jenom vezmu abych si překontroloval zda, jak jsem rýsoval. Takže dávám rysku na přímku G a přímka O mi tam krásně leží. Abo T tam leží také. Takže tady si z radostí doplňuji, že to opravdu je kolmé. No a zapisuji, že jsem narýsoval přímku Q, která je Kol má s přímkou o a ještě k tomu ten bod který na té přímce o neležel, leží na přímce q. Tak já si myslím, že se mě to povedlo docela dobře. No a teďka co jiného, než že se do toho pustíte vy, takže vám držím palce, abyste byli aspoň tak přesní, jako jsem byl já.